Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO86 se věnuje rovnoměrnému přímočarému pohybu a úlohám. Zadání úlohy zní takto. Dva kamarádi se vydají současně proti sobě po přímé silnici. Počáteční vzájemná vzdálenost kamarádů je 1 km. Rychlost Petra na jízdním kole je 5 metrů za sekundu. Rychlost Radka, který jde pěšky, je 1 metr za sekundu. Za jakou dobu a v jaké vzdálenosti od výjezdu Petra se kamarádi setkají? Řešte výpočtem i graficky. Podívejme se na význačné informace. Víme, že kamarádi jdou současně proti sobě. Jde tedy o přímočarý pohyb, kdy každý z kamarádů se bude pohybovat stejnou dobu. Jejich vzdálenost je 1 km, ale Petr se pohybuje rychlostí 5 metrů za sekundu a Radek se pohybuje rychlostí 1 metr za sekundu. Máme zjistit, za jakou dobu a v jaké vzdálenosti od výjezdu Petra se kamarádi setkají. Naše řešení má být výpočtem, ale také pomocí grafů. Podívejme se na veličiny, jejich hodnoty a jednotky. Nejprve v zadání vidíme, že vzdálenost dvou kamarádů je 1 km. Převedeme na základní jednotky 1000 metrů. Rychlost Petra je 5 metrů za sekundu. Rychlost Radka značíme vždy s indexy VP a VR a Radek má rychlost metr za sekundu. Otázkou je, za jakou dobu se setkají, T s indexem S, a kde se setkají, S s indexem P. Podívejme se na grafický záznam celé situace. Z jedné části vychází červený Radek, pohybuje se do místa setkání a urazí dráhu S s indexem R. Z opačné strany vyjíždí na kole Petr, pohybuje se po zelené trajektorii a urazí dráhu S s indexem P. Na počátku je jejich vzdálenost označena symbolem S. Obecný vztah pro dráhu rovnoměrného přímočarého pohybu je S se rovná S0, tedy počáteční dráha, plus součin V krát T. V je rychlost hmotného bodu a T je doba pohybu hmotného bodu. Pro náš konkrétní příklad tedy platí dráha Petra je rovná součinu VP, rychlost Petra, a TP, doba pohybu Petra. Dráha Radka, SR, je rovna součinu VR, rychlost Radka, a TR, doba pohybu Radka. Zároveň z předchozího grafického nákresu je zřejmé, že součet dráhy Petra a dráhy Radka musí být celková vzdálenost Radka a Petra při jejich startu. Podíváme se ještě na grafický záznam situace. Vidíme dráhu Radka, vidíme dráhu Petra, dráhy jsme spojili s odpovídajícími vztahy a poslední údaj říká, že pokud sečtu dráhu Radka a dráhu Petra, tak musím dostat celkovou vzdálenost Radka a Petra na začátku pohybu.
Před samotným řešením této úlohy je nutné si uvědomit význačnou informaci, a to, že Radek i Petr se pohybují stejně dlouhou dobu. Proto indexování TP a TR je zde zcela zbytečné. Tedy stačí nahradit tyto indexy pouze obyčejným T. Následně se nám významně zjednoduší úloha, protože jsme místo dvou neznámých vytvořili pouze neznámou jedinou, a to více odpovídá realitě. Jaké údaje známe ze zadání? Známe rychlost Petra, známe rychlost Radka a známe vzdálenost na začátku. Ovšem, neznáme T, tedy dobu pohybu Radka nebo Petra, neznáme tudíž ani jejich dráhy a proto není ani jedna z rovnic řešitelná. Ovšem stačí jen spojit všechny tři rovnice dohromady a podívejte, známe vzdálenost Petra a Radka, známe rychlost Petra, rychlost Radka a máme rovnici o jedné jediné neznámé. A ta je řešitelná. Nyní už stačí vyjádřit čas T, tedy dobu pohybu Radka a Petra. Vidíme, že vycházíme z rovnice, ve které jsme dosadili za dráhu Petra a za dráhu Radka. Zde máme jedinou neznámou a to je čas T. Vyskytuje se v prvním i v druhém sčítanci. Proto je výhodné vytknout čas T a v závorce potom zůstává rychlost Petra, rychlost Radka. Je následně možné vyjádřit čas T, kdy celá závorka přechází do jmenovatele a dráha je tedy v čitateli. Stačí pouze zaměnit strany rovnice, abychom měli výsledný vztah. T se rovná S lomeno závorka VP plus VR. Dosadíme do vyjádřeného obecného vztahu dráha nebo vzdálenost Petra a Radka je 1000 metrů, rychlost Petra 5 metrů za sekundu, rychlost Radka metr za sekundu, tedy 1000 děleno 6 je 166,67 sekundy, což odpovídá hodnotě 2,78 minuty. Jaké údaje již o úloze víme? Radek i Petr se pohybovali po dobu 166,67 sekundy. Tedy jsme schopni spočítat, jakou dráhu urazil Radek, ale zároveň jakou dráhu urazil Petr, protože dráha je rychlost krát čas, rychlosti známe ze zadání a čas jsme vypočítali. Vidíte tedy po dosazení, že dráha, kterou urazil Petr, je 833,35 metrů, což je 0,83 kilometru. Stejným způsobem si spočítáme dráhu Radka. Opět po dosazení máme výsledek 166,67 metrů, což je po zaokrouhlení 0,17 kilometru. Pokud sečteme dráhu Petra i dráhu Radka, nutně musíme dostat vzdálenost obou kamarádů na počátku pohybu, což je 1 kilometr. Vidíme tedy, že kratší úsek je rozhodně Radkův a delší úsek je Petrův. Odpověď na zadání zní takto. Petr na jízdním kole potká kamaráda za 166,67 sekundy ve vzdálenosti 0,83 km od svého startu. Zakreslíme ještě graf.
Naneseme si pomocnou polopřímku označující čas setkání Petra a Radka. Zároveň naneseme pomocnou polopřímku do vzdálenosti, ve které se setkali. Víme, že Petr vyjel v čase 0 sekund z svého startu a setkal se s Radkem právě v tomto místě. Spojíme oba body a získáváme graf, který nám označuje závislost dráhy na čase u Petra. Podobně postupujeme i u grafu Radka. Pomocná polopřímka na časové ose nám dává informaci o čase jejich setkání a označíme si, o jakou dráhu se přiblížil Radek k Petrovi, což z výpočtu víme, že je 170 metrů. Do tohoto úseku opět vložíme pomocnou polopřímku a označíme body začátku a konce pohybu. Na začátku byl ve vzdálenosti kilometr od Petra a na konci máme bod vzájemného setkání Petra a Radka. Propojíme tyto body a získáváme graf pohybu Radka, který nám udává, jakým způsobem se v čase přibližoval směrem k setkání s Petrem. Srovnejme si ještě oba grafy do jediného záznamu. Vidíme dráhu, kterou urazil Petr, když se přibližoval k Radkovi. Vidíme, jak se přibližoval Radek k Petrovi a k místu setkání. A zde jsou oba grafy v jediném záznamu, včetně jejich bodů setkání.